Ahoj, Zlatíčko! Dnes si přečteme pohádku Bělinka a Růženka. Jedna starší žena žila sama se svými dvěma dcerami. Jednou krásnější než druhou. První, maličko růžolící, se jmenovala Růženka. Druhá, s tvářičkou bílou jako sníh, se jmenovala Bělinka. Každý večer když už byla děvčata s domácími pracemi hotová, jim matička u krbu četla pohádku. Jejich život plynul pokojně a šťastně. Jednoho večera kdo si zaklepal na dveře. Běžte ho nem otevřít, cerušky, řekla matička. Venku padá sníh, někdo asi zabloudil. Ale když sestřičky otevřeli, jaká hrůza, Stál tam obrovský medvěd. Dívky se utekly schovat za matku. Medvěd naštěstí vypadal dobrácky a dívky se rychle uklidnily. Dokonce si s ním hráli. Nechal se sušit, česat, šimrat podle jejich rozmaru. To byl ale báječný společník na dlouhé zimní večery. Medvěd u nich samozřejmě zůstal celou zimu. K velké radosti celé rodinky. Když přišlo jaro, medvěd se rozhodl vrátit se domů. Proč tu nezůstaneš? ptali se dívky. Protože mi jeden zlý skřítek chce ukrást poklad. Musím tam být a hlídat ho. Dívky moc nechápali, o jakém pokladu to mluví. Jednoho dne zbírali dívky lesní plody a zaslechli nějaký chraptivý zvuk. No tak mi pomozte, vyhloupé, křičel pidi mužík, kterému se zachytily vousy o kmen dubu. Dívky přemýšleli, jak ho vysvobodit, Nejlepším řešením se zdálo vousy ustřihnout. Ach, jak jste nešikovné, skučel rozčilený pidi Jednou ho zase našli s fousy zamotanými do rybářského prutu. Na co čekáte, až se utopím? Nebylo vyhnutí. Zase mu ustřihli kousek vousů. O několik dní později viděli dívky, jak na nebi krouží orel a jak se vrhl na kořist. Pak se ozval děsivý křik. Hádejte, kdo to asi křičel. Dívky nestratili odvahu, vzali klacky a zachránili pidi mužíka před jistým únosem. Myslíte si, že jim konečně poděkoval? Co to tu tropíte? zabručel Neverle. Druhý den zaslychli spokojené mručení ze zvědavosti šli blíž a objevili pidi mužíka, jak přepočítává drahokami. Zmyste, vy zvědavé opice, okřikl je. Dívky se stáhly, když v tom zaslechly strašné bručení, po kterém následoval velké bum. Sestřičky byly nevidost sama, nebyla v nich ani špetka pomsty chtivosti. Takže zborově řekli, chudák pidi mužík, sežere ho zlý medvěd. Rychle pryč, jinak se vrhne i na nás. Dali se do běhu, když v tom je zarazil známý hlas. Překvapené dívky spatřily krásného mladíka na místě, kde prve stál medvěd. Zlý skřítek mě zaklel, vysvětloval princ. Abych kletbu zlomil, musel jsem ho zabít, což se právě stalo, takže jsem to zase já. A protože štěstí nikdy nechodí samo, princ vyznal růžence lásku a požádal jí o ruku. Její sestře představil svého bratra. Ti dva se do sebe také zamilovali a v království slavili dvě svatby na jednou. Dobrou noc a sladké sny.